28 a 63. Tak, první jízda. Chlapu, připravíme, pozor, teď! Magína, Vakča. Jste, Vakča, jo? Jo. Tak. Magína, Vakča. A jízda, připravíme se, pozor, jdeš! Tak, a nachystaj se mi.
49, 57, 6 a 32. To pokračovalo? Berte, spouští třetí. To má promíchat, ty vole, ne, ty to samý. Pouštím třetí hit. Připravíme, pozor, jedem! Posílám druhý hit. Vole, za čáru. Jo, aha, já jsem myslel, že sorry, já jsem to neměl. Tak, připravit, pozor, jedem!